OK lidi, takže Rip, já jsem natáčel video, teď tady můžete vidět, že jsme vybojovali podzemko, padly nám boty, já se fakt omlouvám, fakt se vám moc omlouvám, ale ty brďo, já jsem toho mám smazal, takže musíme jít od začátku, bože, nevím, co teď tady budeme dělat a nejspíš založíme novou postavu, možná. Já se jenom kouknu, jestli je nový nějaký svět. Páč. Jo, Německo. Já se lekti teď. A Dánsko. Zahráme si na Dánsku. TV2 svět. Je to podle mě úplně super. Je to tam skoro všecko. Uvidíte. Jinak Dominiku, jestli se na to koukáš, tak prosím, taky bys mohl rozjet sérii sérii Pojď za náma do grupky, sérii Shakes and Fidget, Koráže, Ústanost, další, já tady nechci, chci spíš nějaký Řízanec nebo něco, jo, tady. A ústa? Tak. Vypadá už dobře? Jo. Taky budu s Denda s dvěma na. A můžeme jít rovnou na to. Plus 15 dub. Hned ze začátku a já dokonám potřebu. Hej lidi, já se vám fakt omlouvám, já jsem udělal toho tolik v tom videu. Že jsem se tak smazal, jakože jsem si smazal to video. Já se vám strašně moc omlouvám. Já si jdu doplnit houby. A takže... BTV, tohle je můj e-mail. Takže ping, kopírovat. OK lidi, takže brzí mě to, ale... Škoda no. Nic se nezdarilo. Nešlo mě to. Shakes and Fidget se na mě vykašlali. Já se příště na ně taky vykašlu. Dobře, já jsem si dal asi nájemnýho vraha. Ne, besek. Já lidi, nevím, já jsem ho nikdy neměl. Já jsem prostě klikl a s tím, že dává okamžitý další. Oh. 50%, že vlastně půlka. To je lepší. Budeme to asi nějak přeskakovat. Dáme si tak. Je tady fakt málo lidí. Respektive... Iž proč? O, dobrý. Zkoušíme tady toho. Ty brjo, folks. Jdeme zatím na další level. Hle, lidi, jestli chcete toto, abych natáčel každý den, tak napište rovnou do komentářů. Já vám to klidně z toho content budu natáčet každý den. A tak no, co tady chcou po mně. Půjdeme zatím na 13. Tady si odklikáme toto. Tady jsem zkoušel podzemí a dívejte, co tady prostě epic, jenom tak neprotáčel jsem nic. A tak no. 63 tisíc. Wow. Skoro 100. Jo. Znovu. Doktor Abavu. Roztočíme si, přeskočíme nic moc. Půjdeme sem. Tady jsem taky dělal, máme tuto epic, roztočit zdarma, přeskočit, o. A tady asi furt jezdíme na XPčka. Ale napište mi dolů do komentu, napište mi přes tuhle hru, jestli hrajete, napište mi a jo, zahrajeme si. Zeptám se ho, jestli vás může přidat nebo něco takového a no problemu, ok?
Takže by bylo nejlepší, kdybyste mě napsali a mohl bych vás přidat, aspoň by nás bylo víc. Tak tady to přeskáčím, tady nuda sama skupím. Podzemí jsme neskoušeli lidi, stiváka. Dobře, tak já si dám lepší ten kryt. Zkoušíme tak. A pojďme, ať to mám aspoň na videu. Toto už doufám, že nesmažu. Yes, lidi, ping, ping. Zbylo nám 6000 životů. A boty na nic. A i když... Ukaž... Vůbec to. Si nechám ty, co jsem měl. Tyto jsou k prdu. A dál tady máme toho gumla, toho určitě už nedáme. Tady asi pojedu na to. I lidi, já jsem založil klan, myslím, že na tady tomto videu. Na tady tomto zrovna. Jmenuje se to Pařmení na máslo. Možná jsem to tady už na tomto zrovna serveru dělal. Teda na tomhle videu. Já jsem z toho úplně lidi, ach jo. To mohlo být tak skvělý video. A jo, třetí level jsme na TV2. Je to dánský teda server, kdyby vás to zajímalo. Dobré bodky. Vezmeme tady toto. Ve zbrojírně nemáme asi nic nového, když nad tím tak přemýšlím. Ani když to vypadá líp, tak si to nechám. Tam nic. Prakticky nic. Na tomto asi moc nebudu hrát, se přiznám, jenom s váma asi. Takže toto bude server, na kterým budu maximálně, víte co, budu to hrát. Napište do komentářů, jestli vás to bude bavit takhle ze čtyřma, anebo to mám smazat. Víte co, lidi, já to kašlu, já to smažu i ze serveru. Budeme mít ty tři svoje postavy. Tyto, jo? No, pomalu asi budeme končit. Mě to baví hlavně za tady toto, protože tady je ten nový server. Když se na to kouknem, tak tady není snad ani 10 000 lidí. Bude? Tak 7. Neříkej mě, že ani 7 tady není. Jo, super. Koukneme se, kolik jich tady je teda v celku. A nějak tak asi, no. Když tam není 10, tak tam nemůže být ani 9, ne? No, tak tam dám 9. Jeho 9 tam ještě je. Takže se to už docela vypukuje teda. To jsem nečekal, ty brďo. Ještě na někoho zautočíme. Tak je tady těch 10 nebo ne? Jo, takže tady je tolik, jo? Zautočíme ještě na Dejna. Vyzkoušíme si ho. Ne, to je epic. To nebudu jen tak vyhazovat. A
Jdeme na toho, dej na rychlo a já se s vámi...